Dne 4. července 2016, tedy na americký den nezávislosti, jsem se vydal na svůj maraton. Ne skutečný, to už byste mě nejspíš nikdy neviděli, ale filmový. Chystám se shlédnout každý film vytvořený studiem Walt Disney Animation Studios, kterých je celkem 55. Jeden film každý den následovaný updatem na Facebooku, který máte v popisu videa. A každý týden dělám zhodnocení, toto je týden 8. a také týden poslední. Vítejte. Poslední týden začínáme jubilejním filmem, začínáme filmem číslo 50, čímž je Na vlásku, což je naprosto typická Disneyovka. Je to pohádka, může být nic typičtějšího než typická pohádka. V typické disneyovské pohádce taky musí být pár vtipných postav na takové odlehčení, což jsem tentokrát povedl na rozdíl od některých jiných. Každopádně, když je to muzika, které mě zase moc nezaujaly písně podobně jako třeba v Princezně a Žabákovi, žádná mě prostě neutkla v hlavě po tom, co jsem ten film dokoukal, tak jsem prostě nevěděl vůbec o žádné. Na druhou stranu, v čem tenhle film absolutně vyniká, je technická dokonalost. Hlavně proto, že je to dodnes nejdražší animovaný film v historii. Jeho rozpočet činil 260 milionů dolarů, což je mnohem víc než cokoliv jiného. Jediné, co se mi na ní ovšem nelíbí, je délka vlasů drahé Loci, protože ta se hodně rychle mění a nevím proč, a mě to tam prostě hrozně otravuje a strašně si toho všímám, že v jednu chvíli má tak dlouhé vlasy, že by se měly vytapetovat zdi nějakého velkého paláce a najednou v dalším záběru je má prakticky jenom někam na zem a dál ne. A tak je to velice dobrý film, kterému dávám 85%. Ten 51. a Medvídek Pů. Pokud si ještě pamatujete na můj update na první film s Medvídkem Pů z roku 1970 něco, teď se nejsem přesně jistý, kolik, 7, možná, nevím, každopádně to je jedno, tak víte, že nejsem příliš velký fanoušek Medvídka Pů, takže jsem od toho filmu vůbec nic nečekal. Ovšem, byl jsem velice milé překvapen, protože tenhle film je velice vtipný a není rozkouskován na několik menších dílů, na několik menších příběhů, což byl jeden z problémů, který jsem měl právě s tím prvním. A je dobré, že se animace drží toho starého stylu, stát to vypadá jako Medvídek Pů, nepokoušeli se o žádné inovace, o žádné renovace, ale nechali to tak, jak to vždycky bylo, a to je podle mě velké plus. A jak říkám, ten film je nesmírně vtipný. Především je tam jedna scéna, kdy se vlastně skoro všechny hlavní postavy chytnou do takové jámy a následuje jedna z těch nejneuvěřitelnějších věcí, kterou jsem v tom maratonu viděl. Věc, která je podle mě nepřeložitelná. Nemám tušení, jak se to přeložilo do češtiny, ale podle mě to nejde. Takže myslím, že pokud neumíte anglicky, tak ohodně v tomto filmu asi přijdete, což je podle mě velká škoda. Takže tentokrát 78%. A od téhle doby už nepřišel žádný tradičně animovaný film, už byl pouze počítačově. A tím dalším je Raubí střela z roku 2012, což je další skvělý film, stejně jako v renesanci, ani teďkon v revival nebyl prakticky žádné špatné. Ale řekl bych, že by mohl být ještě lepší, pokud by použili víc narážek na staré hry a na prostě věci ze starých her, nebo i z nových. Takhle jsou jenom na začátku a od určité chvíle už tam prakticky nejsou žádné, už jsou tam pouze vymyšlené věci, což není úplně špatně, protože ty vymyšlené věci jsou stále dobré, ale myslím, že by se toho dalo využít ještě o něco víc, takže uvidíme, jak na tom bude pokračování, které vyjde za 2 roky, pokud se nepletu. Co se mi hrozně líbí, je animace ostatních obyvatel právě domu Ralfa, který teda Ralf ničí, protože nikdy jsem nevěděl, že je možné takhle dobře převést tu 8-bitovou a 16-bitovou animaci do trojrozměrného rozměru. Ano, to je samozřejmě skvělá věta. Příběh je také velice zajímavý, i když myslím, že ta prostřední pasáž je taková tak trošku roztahaná, nic moc se tam neděje, ale jinak mu nemám moc co vyčítat, takže 90%. Je tady den 53. a film, který je i dnes nesmírně populární a možná momentálně ten absolutně nejpopulárnější Disneyho film, Ledové království z roku 2013. Myslím, že tohle mohl být jeden z těch nejlepších Disney filmů vůbec, kvalitou by se určitě mohl rovnat renesančním filmům, ale je tam jakýsi problém. To, kde ten problém rozhodně není, to jsou písně, protože tady konečně máme film, u kterého vám uvíznou písně v hlavě na nějakou dobu. Z hudební stránky se bez sporu podle mě vyrovná právě filmům z renesance, protože ty hudební scény jsou velkolepé, je tam spoustu takových zajímavých záběrů, dobře promyšlených záběrů a tak dále. Jenomže ve zbytku jakoby to prostě chybělo. Možná je to proto, že jsou ty písňové scény tak dobré, že ten zbytek prostě zapadává, i když ten zbytek může být jak dobrý chce, jenomže prostě těm scénám se nevyrovná. Já nemůžu říct, že zbytek je špatný, ale už je jenom prostě dobrý. Žádné lepší přidané jméno proto nemůžu použít. Přesto 75%. Máme tady předposlední film. Velká šestka z roku 2014. Teď už opravdu míříme do naprostého finále. Už asi nemá smysl říkat, že animace je opět absolutně skvělá, protože už nějakou dobu se prostě Disney naučil dělat 3D animaci, i když mu prostě se začátku absolutně nešla, tak teďkon se konečně už naučil, teda teďkon ne, ale už se před nějakou dobu naučil, jak to má správně vypadat. Je to super hrdinský film, je to na motivy jednoho komiksu od Marvelu, jenomže je to opravdu vyloženo na motivy nějak, myslím, že ten příběh není vůbec podobný. A to, co je podle mě na super hrdinském filmu nesmírně důležité, jsou akční scény. Protože pokud se nepovedou akční scény v super hrdinském filmu, tak ten super hrdinský film nemůže být dobrý. Naštěstí se tady povedne a jsou opravdu velice kvalitně zpracované, nemůžete si spustit oči pořád
něco děje. A hlavně víte, co se tam děje, není to nějak chaotické, že byste nevěděli, kdo momentálně vyhrává, co se vůbec momentálně děje, což je občas problém. Na druhou stranu umím vám taky trochu zpomalit, není to jenom o těch akcích, je tam samozřejmě Baymax, což je velká zásadní část filmu. Bez Baymaxe by podle mě ten film byl poloviční, nebo možná ještě menší. Celkově 93%. No a den 55. Není to teda kompletní týden, ale poslední film, den 55. Zootropolis, město zvířat. Další příklad toho, kdy se zbytečně prodlužují názvy. O tomhle filmu jsem napsal více než jednu stránku A4 pro moji recenzi, takže myslím, že ani nemá smysl jako moc na tom rozebírat teď. Ale znovu klidně můžu říct, že ten film podle mě má jedny z nejlepších postav z celé Disneyho historie. Skvěle plynoucí příběh, a to je jenom základ. To je jenom základ celého filmu. Ostatně je samozřejmě taky téma, které zpracovává, a teď, když hraju Deus Ex, tak si nějak uvědomuju, jak podobné to téma je. Akorát samozřejmě, že místo kořistí a predátorů jsou to augmentovaní s normálními. Disney budoval pro tenhle film jeho nejlepší a nejpropracovanější svět vůbec. Je to možná, bych řekl, jeden z nejlepších světů, které byly vybudovány pro film. Říkám pro film, nepočítáme si to Pána prstenů, protože to je svět vybudovaný pro knihu, ne pro film. A tam samozřejmě můžete dát detailů, kolik chcete. Přesto svět tohohle filmu je neskutečně propracovaný. Je tam spoustu detailů a různých věcí, kterých si na první shlédnutí ani nevšimnete, některých si ani nemůžete všimnout, protože v tom filmu nejsou vůbec zakomponovány, ale prostě byly udělány na pozadí, aby tam byly. Například způsob, jak se vytváří klima Tundrákova a Sahary. Mohli by to prostě udělat tak, že to tak prostě je a že prostě tady je zima a tady je teplo. Jenomže to by pro ně bylo moc jednoduché, takže oni místo toho se rozhodli, že tam mezi to postaví obrovskou zeď. Na jedné straně bude klimatizace a klimatizace bude právě vhánět studený vzduch do Tundrákova. A samozřejmě, když máte klimatizace, tak na druhé straně klimatizace vychází teplo, takže na druhou stranu udělali Saharu, aby z toho využili teplo z té klimatizace a tak dále. Pravděpodobně si toho možná nikdy nevšimli, ale tak to je. Ve stejném duchu jde i animace, jak už jsem předtím říkal, je tam neuvěřitelně moc detailů, co se týče pohybu postav. I když se prostě podíváte na postavy, které nemají být středem pozornosti, které třeba stojí jenom vedle té hlavní postavy, která momentálně mluví, tak stejně je tam pořád pohyb, stejně je tam pořád něco. A já myslím, že to momentálně stačí, protože tady bych mohl mluvit dál a dál a dál. A nyní, když jsem shrnul úplně všechny Disneyho filmy, tak musím říct, že stále je tohle mým nejoblíbenějším Disneyho filmem. A ještě bych na závěr zmínil píseň Try Everything, která mi utkvěla hlavě na spoustu a spoustu dní. Ale je to možná hlavně, protože ji napsala Sia, což je moje absolutně suverénně nejoblíbenější nejenom zpěvačka, ale prostě hudební umělkyně. Protože všechny její písně mají opravdu takový hlubší smysl, nejenom že jsou samozřejmě stále chytlavé, ale mají prostě v sobě hlubší smysl a je určitě občas hodně dobře se zamyslet právě nad těmi texty. A právě ona je asi jediný důvod, proč vůbec tak nějak chci vidět příští rok film My Little Pony, protože v něm je, i když jsem nic z tohoto světa neviděl. Takže tady je samozřejmě hodnocení 100%. To je vše. Musím říct, že tohle byla opravdu velice, velice zajímavá cesta, bylo úžasné vidět, jak se postupně měnila animace, jak se postupně přidávaly nové věci, jak se postupně posouvaly možnosti. I když je pravda, že Disney byl na absolutně neuvěřitelné úrovni už od začátku, na naprosto nadčasové úrovni, ale stejně přesto se stále a více zlepšoval, až došel až do dnešního dne. A já jsem hledal nějaký způsob, jak tenhle maraton zakončit, jak vás nějak provést celou tou historii za pár minut. A podle mě ten nejlepší způsob jsou Disneyho písně, protože ty jsou podle mě s tím studiem dost spjaty. Takže doufám, že přežijete ve zdraví můj mix na závěr. A my se možná uvidíme někdy jindy, uvidíme, jestli příští rok si dáme nějaký jiný maraton, můžeme si dát pixarovský maraton, který je mnohem kratší, protože má jenom 17 nebo 19 filmů, myslím. Asi nevím, kdy vychází Auto 3, no každopádně na tom nezáleží. Záleží pouze na tom, že bych se sami momentálně rozloučil slovy hej pane, a uvidíme se v něm mého dalšího gameplay videa nebo jakéhokoliv jiného videa. Hi ho, hi ho, it's home from work we go. Hi ho, hi ho, hi ho, hi ho. Hi ho, it's home from work we go. When you wish upon a star, makes no difference who you are. And if in your heart desires will come to you. Salakatula, machikapula, pipiti papati poo.
Put them together and what have you got? Bippity boppity boo. Salakatula machikapula bippity boppity boo. It'll do magic, believe it or not. Bippity boppity boo. Look for the bare necessities, the simple bare necessities. Forget about your worries and your strife. I mean the bare necessities, all Mother Nature's recipes that bring the bare necessities of life. Everybody wants to be a cat, because the cat's the only cat who knows where it's at. Tell me, everybody's picking up on that feline beat, cause everything else is obsolete. Robin Hood and Little John walking through the forest, laughing back and forth at what the otter has to say. Reminiscing this and that and having such a good time. Oodalally, oodalally, golly, what a day. Goodbye may seem forever farewell, is like the end, but in my heart is a memory. I'm street smart, I've got New York City heart. Why should I worry? Why should I care? I may not have a dime, but I got streets I were fed. The seaweed is always greener in somebody else's lake. You dream about going up there, but that is a big mistake. Just look at the world around you, run here on the ocean floor. Such wonderful things surround you, what more is you looking for? Under the sea, under the sea. Darling, it's better down where it's wetter. Take it from me. We are guest. Be a guest. Put our service to the test. Tie your napkin round your neck, cherie, and we'll provide the rest. Soup de choux, hot avers, why we only live to serve. Try the grey stuff, it's delicious. Don't believe me, ask the dishes. I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways, and under, on a magic carpet ride. A whole new world, a new fantastic point of view. No one to tell us no, or where to go, or say we're only dreaming. Can you feel the love tonight? The peace the evening brings. The world for once in perfect harmony with all its living things. So many things to tell her, but how to make her see truth about my past? Impossible. She turned away from me. I am on my way. I can go the distance. I don't care how far. Somehow I'll be strong. I know every mile will be worth my while. I would go most anywhere to find where I belong. Let's get down to business, to defeat the Huns. Did they send me daughters when I asked for sons? You're the saddest bunch I ever met, but you can bet before we're through, Mr. I'll make a man out of you. On this journey that you're making, there'll be answers that you'll seek. And it's you who'll climb the mountain, it's you who'll reach the peak.
son of man, look to the sky. Lift your spirit, set it free. Someday you walk tall with pride. Son of man, a man in time you'll be. Oka la kawaheno, oka pua mae olika la. Kapua mae la ika mauna. Ike kua hevi o mona kea. One little slip, one little slip. It was a fusion of confusion with a few confounding things. Let it go, let it go. I am one with the wind and sky. Let it go, let it go. You'll never see me cry. Here I stand, and here I'll stay. Let a storm rage on. I won't give up, no, I won't give in. Till I reach the end, and then I'll start again. No, I won't leave, I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. Try everything. Try everything. Try everything. Try everything.